Lídrem pražské kandidátky hnutí Ano by se měl stát Patrik Nacher. Definitivní rozhodnutí padne příští týden. V pořadu napřímo ale přiznal, že někdy přemýšlí, jestli vstup do politiky nebyla chyba. Jak to působí na voliče toto podle vás? Protože ve chvíli, kdy se voliči podívají na sociální sítě a vy tam po sobě střílíte, tady vlastně ukazujete, ten udělal tohle, tamhle ten udělal zase tohle a tamhle ten zase tamto. Nemůžou z toho mít potom jenom pocit, že vlastně máte na, hl na hlavě máslo úplně všichni ano. a že je úplně jedno, kdo tam sedí. No, máte pravdu v tom, že jim se podařilo panu primátorovi a té komunikace a těmi jeho 12 Ale jste taky, poradců... pan, pan Prokop, předseda, předseda zastupitelského vašeho klubu, taky nějakou takovou infografiku, ano, no, ale zíle, která ta, na někoho mířila. Ta, no to je, to je možná tato, ale ta infografika, to je obraná to je až obraná. v, reakci na infografiku, kterou tady vystřelili Piráti. Čas od času ráno, když se probudím, tak přemýšlím, jestli mi vůbec stojí za to být v té politice, protože v momentě, kdy já jsem předtím dělal ty bankovní poplatky, Vydělával jsem si víc, než v té politice. Ty lidi mě měli rádi, člověk měl nějakou vlastně no, tak půlka vás má ráda, půlka vás nenávidí, hejtuje, ať už člověk udělá cokoliv.